4563 metrů stoupáme. To je náročnější, ale tu 5000 vylezeme. Jo. Počasí nám přeje, to je mlha, ale to prosím vždycky před očima. Právě jsme si dali čokoládu a jdeme dál. Ještě ti řeknu jenom, že ta čokoláda jde na tebe pořád vidět. Máš na kluckách čokoládu. Já jsem si nechal to za sebe, abych jim sami. Tak, oblížnost, jo. Takže minimálně s čokoládou jsem nelhal na tomhle videu. Takže ve skutečnosti jdeme na 3300 metrů. A teď se nám otevírá krásná krajina teda. Super. Super. Tak. Konečně se vidíme. Vám děkuji. No, si dáme takový selfie video. Ahoj lidi. Selfie pusu. Selfie pusu, ne? Super. Já bych to tady... Teda.